tačka. Už zase? No. Už zase mám signálka někdy? To je ryba. To smakne. Tačka. Ještě mu opusuj nožičku. Děti to nepatří. Je vidět, že ti to nepatří všechno. Za tyma řeckama udusím, že já? No, daruj se s něma, ano. Kdybych přišel, až babiš od mě neudusím. Ukaž tu ruku. A je to se neukazuje. Takové věci se neukazují. Nebyla krabici. Tu krabici mě složenou hinek. No. Ode mě složenou a je lahří. A teď měl ještě košiček. A když nazbírá jen do košička, tak tu krabici rozloží z té ruksaku a napak hodí nějaký gemby a šel. Uh-huh. Aby každý myslel, že on je zdatný zahřátí, je zdatný chýba. Uh-huh. A toč. A hlavně ukaž tu ruku. Hlavně babičku s tím klepetem. Ať je vidět. Vy jste škodolipci. Máte to líp. Aby byla vidět tu ruku. Ne! Je vidět, už je to jasňačka. Ukaž. Ukažte. Počkej, když to chceš vidět, já to ukážu. Nevyslíkni to, já jsem že to chce ukázat, že to zůstane ve rukávu. Hřibová ruka. Hřibová ruka. To jsou dva ty suchohřiby. A dost. No, to je úroda. Ty. Podíváme se, jak to tu vypadá.
děda, kde je děda? Není děda. Jdi. Tam, no? Na ty hřiby, v tom lese. Ale teď pršelo. Ale tady, že je sucho. Pojď. Pojď, já ti dám čepičku, jo? Pojď. Pojď. No, tvoje je čepička, pojď. No, já ti nasadím, pojď. Schováme ouška hezky, tak. No, vidíš, že máte kočka, tam se podívej na taťku. Kde je taťka? Kde je? Pojď se, pojď se, tady ty leze klíšťa po ní. Pak žijou čověče. Námi, pánko, tady máš. Děkuji, já to je krásná kytička. Všechno nejlepší tvojemu tomáku. Děkuji, yeah. A myslíš, že si to zasloužím? Mně stačí kytička. Je trafím, všechno nejlepší štěstíčko a hlavně zdraví. Děkuji. Což, teta dostane na zádek. Já jsem říkal kytičko jenom. Ale však ty jsi to říká vždycky, to taky. To se vždycky říká. Víš, jak to je. No, ale už toho máš moc? No, to už moc. Je tam jak hři. Jsi se aha, tři dětěžka. Ty plenky, že? Kdyby tam nebyly, to by byla paráda. Že, domí? No, ty si stopne, tak. Tam jde saťko. A ty si chcete ráda. Mamka říká, že je poloviční. Jo, mamka moja. Jo. Že jako už za nějak... Já jenom pojďla. No, když oni tě šidili, že... Celý ho to šidili. Ona mě políká. Drží to mě kvíli. On tě filmuje, zase to bude vidět na videu, že jsi to. Marti, pohni, nebo ona už bude hotová. Pak upošlím za tebou. Je, ale... Mňam, mňam, je to mňam, mňam. Domí. Je to pací, pací. To víš, že jo. To je pací. Co myslíš, že jsem dělal 10 let? Že jsem chodil po chodníku a sbíral šlapky? A když randil zasáhla pirátská raketa, víš, co se stalo? Podívej to. Podívej to. Nakonec vlastně prošli. No. Se stydíš? No. No. Tak se vlutá. Já mě babičce. No, mě voží rakom. Co to je kusy? Kde je opuzený jednoduje? Že pro katastrofické sucho byl vydán zákon. Jdu na hlavu a jede na motorce. Tam byl já. Jo? To nám... Tak by si pozor, hapaš. A trať italské Monze. Tak já končeky, haha. A nebo máš motorku, jak dělá auto. Ještě pořád můžete čestně prohrát, ještě pořád máte jedno žolíka, anebo to musíte riskovat.
prosím, počítač. Bum. 64 byl poprvé vyhlášen. Ty si ty modřeš. Podle vás to byl za prvé Rover 2000, za druhé tisícovým modrem. Všechno risknou. Ejda! Vyhrát milionu. Spadnou teď už poměrně nízké hodnotě 100 000 korun. Já bych řekl, že... Vy se, Petře, kloníte ke Když už potom odpovíte, tak vám ten žilík nevybraný nebude k ničemu. Z okresu České republiky dnes nabízelo studijní žáků 9. tříd 10. let. Burzu školu se slogan... Byli to taky Martin. Počkej, tady. V současné době jsou takovými svěženými obory strojírenství, elektrotechnický průmysl, chemický průmysl, eventuálně zpátku, který nám práce nahlašuje stále více volných míst a my je nemůžeme pokryt. Určitě je to nutné, protože nemáme jako přehled u těch v okrese, ideál třeba, kde je možnost dojíždět a třeba i na ty internáty. Já jsem si ještě tento týden. A rychle. Občané Třinecka a okolí si konečně mohou nechat vyšetřit kosti. Nemocnice na Polesí v Třinci koupila... Místo Dominiky to dělá Martin. To jednoduše dokáže diagnostikovat řídnutí kosti, tedy osteoporózu. A to i začínajícími stádiu nemoci. Chuli, ukáž, jak si roztříštíš hlavičku. No konec, už tady na takčí 10 do ruky. Počkej, tady jdeme. Tomi, na, vem si ryba. Vem si ryba. Vem si ryba, uneseš ho. Jdeš, vem si ho. Vem si. To neumíš, na se ho bojí. Vem si. To mě nepustí. Tady. Tady.
má Jarda pivo. Jak mamka si dává do nosu. Ať to není všecko jenom na taťkovi. Jak to až do dna nakláňá. Tož. Kolik vy jste zde dali za tu kameru? Točíš ten bílek, taťko! A to je ta rukavica. Že tam nikdo není, člověče, kdo by nás pozoroval. Co si mu ukazuje tam? Ukazuje děda tak ruku. Tam mu ukazuje, jde si, no. No. Počkej, tak počkej, já teda tam jdu. A do druhého dňa bylo sněhu navaleného. No, no už na vše svatý málo vybývá pěkný, no. Víš, to už. No, ale bylo už. No, ještě už malé, jak to bylo kopcou. Ne? Jo. Když kopce ve skále, Honzíku, ty na, nemáš cyklotry, ale když jsi kopce, máš ty to tu kolo, to máte tady. A bude to tak jak včera v těch čtveřátech, jak tu houbu. Maženko, to jsem úplně viděla, jako, a já jsem říkala, je to pravda, a ona řekne, to není pravda, že to je moc, že to je úplně normálně. No, víš, to bylo moc nic. Ty více účelové zahrnu. Babí! Já kameluje. To je ani pro tebe směšný, že? Tak. Kuk. Bu. Dáš? Děkuji.
se k tomu posadila a teď se ti začala dívat, kde kdo je, víš, já jsem se na něj to, a on se ti tak zasmíla u těho. Jo, kde je la la la, tani tani, tani. A dávají to i do vtek, že to nemá na to nejak voda, že se tam nejak nedostane do toho. Ani jako... tady, že? No. Oni by tě, no. Ty umíš aj sama slíst. Počkej, dívej se na to. Dívej se na to. No, ty jsi takový moje, že? Ty jsi moje. Jsi moje. Je moje. Jsi moje panenka. Ňo, ňo, ňo. A mně se zdá, že zásle ti sem. Já se budu pobavit. Čím líží to dost? No to Natálie, se dívej. Tačíš polní podmínky, nebo málo splenku? Hřibeček. Mám to myslím. To jsou do odpadu. Tak nevidíš? To ty nevidíš? Ne. A je to tam? Pereš? To je domina, co? Co se týče mužské populace, úplně bohaté, je to zvedat život, takže teď to nějak neřeším a uvidím. Pochopitelně ty nejasnosti, ty byly... A vždycky otevře pusy, kůže vydáváte spát. A, to jsou máš tady, jo, to je strany. Jak otvírá pusu vždycky. Povedlo pojmenovat znání, které by člověk přiznat chtěl, ať už sám sobě nebo společnosti, ale přesto všechno, kdy jste se vlastně poprvé svěřila své manželce tenkrát? No, to bylo asi tak, odhaduji rok, rok a půl posledné, čili když dceři bylo asi tak z těch půl, možná ze čtvrtě roku. Já se teď usmívám, ale já udivuju vás i vaši ženu, že vlastně celá ta dlouhá léta, to je přece jen pěkná řádka let,
jste vlastně museli spolu komunikovat, museli jste vlastně tím způsobem použít slova hrát a přetvářovat se možná i ve vztahu k tomu dítěti, bylo to těžké. Tak já si myslím, že ono vlastně každý život je tím způsobem těžký. Proč tak bych mi dala v čem jsi? V tomhle tomu, kdy jsme se odpíral pucinku, jak když ukrvím já. Jsme všichni v podstatě od sebe a nedělali jsme si navzájem žádný komplikace, žádný problémy, takže se dá říct, že v podstatě to bylo život jako takřka v každé jiné rodině. Jistě. Přesto všechno to, že si něco řeknou manželé, že mají dítě, tak taky potom zasáhne po čase okolí zbytek rodiny. Mě zajímalo, jak tady tyto věci vlastně fungovaly ve vztahu k ostatním rodinám. Jestli všichni byli zasvěceni. Na dokonce teda zbere, jak jíš. Malu splášujeme. Musíme mít nějakou památku, ne? Dominika. Adding to the dilemma is the bellbird. Its vicious nature disguised by its beautiful song. With bullish tactics, the bellbird is the only responsible for the old Anita's drastic decline. No, it is tam. Dominika, ty se pěkně hraješ, ano? Dominika, Dominika, Within this Queensland Museum drawer is one of the most exciting finds of our time. This fragile skeleton of a night parrot was found only recently, proof that this bird may still exist. It's possible that it had a different species. And if so, the night parrot joins the ranks of the parrot's parrot, a lifeless specimen in a museum. Ona také, ne tam myslím, ale má také ťahy, rozumíš, také živánstva to. A ta flaška ti sluší, ale. Ty víš, co máš ty do roku. Oni je to, ona je vlhká, víš? No, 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 chladná, že? Ohnivu vodu. As the eucalypt forests established, what's it sudden about now? Until Australia was invaded a second time. Nature's balance ended, and an apocalypse of extinctions swept the entire continent. It's a chain reaction that continues today. Malcolm and Paul had to work out a rescue. Is it like that? We all hit that, took it that. Took it that. Malcolm goes in search of some props. Tady tam tati. Ty tati. Tati. Tam tati. Tam tati. Dominika. Tam tati. No, dokladně si nemůžeme. Ale co by tam nepustili domů? Kdyby ma nepustili domů. Tata, pozri, tam tata. Tata, zakývaj taťovi. Pokývaj. Tak mu pokývaj. Ahoj. Pokývaj mu, ahoj. No, zapalu, Dominika, tak pokývej taťovi, ahoj. Ahoj. Pokývej z ručku. Pa. It's now 1 o'clock in the morning. Pa. So we decide to come back in daylight. Pa. Tak, jsi hodná, že? Bill the badger is getting stronger. Dominika, hodná. Ano, tak, tak. He's made a friend of one of the fox cubs, and we can observe them playing on our close circuit television. Přišla na tady tam, co si máš. Aggression towards humans is a good sign. Co je to? That's having lamb lacking mastery, which is sheep's milk, because we've discovered that goat's milk makes badger cubs lose their fur. Doklady? Tam máme doklady, že? Even though it looks awful, apparently its fur will grow back almost immediately.
As Bill explores his new home, oh, Chrissy catches up with Malcolm. Tata, please, tata.
Jirko! To je sama, kde máš ty kamaráde? Martin nám mluví kopro. Tak, taťka ho bude zabíjet. Nemáš rade. To je odporné. A teď ho bude. Pak, že ryby nemluví. Nebo že nevydává žádné zvuky. Co? Ten je bez šupin, to je dobrá. No, hoď. Člověče, já ho nemůžu kuřit. Ona mě školí pusu. Chce mi dát poslední polibek. Martíne, pojď držet tu hlavu. Je? Ten má velký. Mě střípne krev. Dominička. Dominička. Chceš uplachnout? Martin. Dí, jak se to červená kůra. Já už nevím. A to byla úplně bílá. Já už vidím ještě bílou. Přes tu kameru. Když ta kamera je černou bílá. Teda když to tam ukazuje černou bílou. To stačí. Všichni. Dýchej. Pojď, Martin.
Dýcháš nebo ne? Díváme se mu za tlamy. To je ten Martinův, co mu... Ty víš, že je to můj. Oddělal. Jsi také blízky. To ten kapr má nějak proraženou hlavu. Můžem si všetky natočit, jak si nejenom blízky nás točí. Jež, to bude papaníčko, že? Co to je? A podkovičky. To snad ne. Bylo by to spíš na paníčce. Už bylo, ale nebylo. Nevadilo by to tak. Tady si bych tam podíčky malý. To je hřibek. Dívej. Ten je Džanany. Jsme vytáhnout ten. Skalpel. Ze zad. Mám taky ruksáček na to. Lysohlávka.
Mamko, hen přejdeš. Domí. Domí. Je to kačkáč? Každá písnička se stává skutečným hitem teprve tehdy, když maminko, je to kačkáč? U táborového ohně. Právě takové písničky najdete na 4 CDčkách nebo... No já mám hezčí. Ne, já. Co to je? No a ukážu celou Martinku. No. A ještě pře. Kdo do ní koupeš? A ještě jak chodí? Někdo klepal. Pojď.
koupím. Víš, víš? Tomi, co to máš? Tomi. To už by byla možná na stokrát, Dominičko. Oj, ukáž mi rasta, jak jsi stoupil. Já jsem ti vzal. Já jsem ti vzal. Ty to máš jak psa na voditku. Kač, kač, kač dělá. Kač, kač, kač. Oni tě nechali s tu kačenku sami. Jo, máš kačenku. Co dělá kačenka? Podívej se, co dělá. To není ten Hustok, který byl naším vzorem. Kač, kač, kač. To není ten pomačkané. Thank you.
No, pojď to tam vidím. Martinku? No? Čím? No s ničím. Čo? Kto to má? Čo tam chceš? Takže nikdo nechcete? Neříkejte, že jste měli hlad. Něco tam ještě na mě. Pusinku. Jsem věděl, že jde po obrana číslo.
Tak to tam míny pasuje, vidíš? To. Teda mi bylo divné. No, sí. Teď je možná tady odsaď. Chceš mi trest, já to vím. Ty máš jedno zahnědý poslední. Máš jen od té kedlubny nebo od čeho? Ten jsem věřkala ani kačověče, mě to připadá. Pačičky. Mně se zdálo, že tak opravdově ty oči tam kůliš u toho hajzlíka. Ty. Bu.